prý máš ráda hodně elfy a tyhle ty věci. Mohla bys nám k tomu něco říct? Mohla bych vám k tomu říct... Je to malinko, aspoň, jako, co tě na tom třeba baví? Líbí se mi, že jsou moudří a mají víc smyslu než lidé. Mají třeba dar předvídání nebo koukání za sebe a tak. Fakticky? A ty už jsi taky osvojila nějakou takovouhle třeba techniku? Nebo to je nějaký dlouhý proces? Že mi to bude chvilku trvat. Já proto mám pochopení, protože já jsem taky věřila na Ježíška, když mi řekli, že neexistuje. Mám k tomu asi jediný to, že miluju Pána prstenů a Tolkiena a to mě stačí. Asi málo jezdíte do Krkonoš, vy dva, že jo? Podívejte, kdybyste jenom tančila, tak to není ono. Ale jakže jste vzhledem k tomu, že jste tančila, ještě hrála na flétnu, tak tahle kombinace je smrtelně dobrá. Já říkám ano. No to mi je jasné. Já za ten kostým ano. Aby to bylo fér, kvůli ostatním účinkujícím vám bohužel dneska večer musím říct ne. Jaro? U mě je to níje, mě postupujete. Dobré. No, tak pak si nevážu. Takže ty jsi byla vlastně ještě totálně výjimečná tím, že ty jsi nenechala ani rozhodit tím, že jsi údajně ztratila boty, je to pravda? Neztratila, mě se jenom roztrhly. Ale tak takovýhle drobnosti to člověka ani nesmí rozhodit. A takže to nemělo to nějaký vliv ne, na výkon? Určitě ne, to ne. Opravdu jsem z ničeho nic prostě znervózněla a dělala jsem nekoordinovaný pohyby.